galerii, tak jsem bez práce, mu řekni. No, jasně, jasně. Hned dovolím, tady mám na to navráka. Příští stanice, Častolovice zastávka. Zastávka ve znamení. Pro výstup stiskněte tlačítko signalizace. Teď se to natáčí, když to říkat nebudu. Ale tohle to je fakt ten i jízdní řád z Prahy, je to tak anglicky.
Konečná